Dobrá zpráva. Podcast rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Předem bych se vám chtěl, milí posluchači, omluvit, že tento díl Dobré zprávy bude stylisticky poněkud neobratný, totiž dnes budu mluvit o transparentním lobingu, o lobistech a o lobovaných, a to s lobistou rekonstrukce státu Jakubem Černým. Jakube, vítej, dobré ráno. Dobré ráno, Martine. Eh, Lobinky je už z etymologie něco, co se odhrává na chodbě, tedy na žádném oficiálním místě. Jak má potom vypadat transparentní lobbying? Transparentní lobbying, navzdory té etymologii, kterou si teď zmiňoval, tak by měl naopak probíhat na těch oficiálních místech. Byť samozřejmě by bylo fajn, kdyby ty lobbysty přitom mohli někdo, no veřejnost by si asi představovala ty lobbysty přitom vidět a ale musíme si uvědomit, že ten lobbying je především o předávání informací, o argumentaci a o tom ty politiky přesvědčit o svém názoru. A to se ne vždy může dít online, v online prostoru nebo přímo před, před zraky diváků. Ale... Aby ten lobbying byl skutečně transparentní, tak je třeba, aby ty, ta veřejnost věděla, s kým se ti politici schází, o čem je přesvědčují a koho ti lobbysté zastupují. Ještě se zdržme u toho, jak to vypadá teď. Ty sám jsi lobbyista a přesvědčuješ politiky o svém názoru nebo o tom, jak mají dělat zákony. Jak se liší tedy současná praxe od toho ideálního transparentního lobbyingu? Já lobuju pro rekonstrukci státu a my v rekonstrukci státu děláme ten transparentní lobbying. Já si myslím, že nejsme jediní, kdo dělá ten transparentní lobbying, byť my na to jdeme skutečně jako z gruntu a informujeme o našich schůzkách na Twitteru, na Facebooku, v našich aktualitách na webu. To znamená, že snažíme se předávat ty informace, které získáme, tak v té rovině, kde to jde, tak je předáváme a vždycky informujeme o tom, s kým se scházíme a co po těch lidech chceme. A takhle by ten lobbying měl vypadat opravdu transparentně. Ne všichni to Dělají, ale nedělají to tak, protože k tomu vlastně nic nevede, nic se k tomu nenutí. Nám chybí i základní etický kodex lobbystů v českém prostředí, a tím pádem si nemyslím, že velká většina lobbystů, drtivá většina lobbystů je skutečně postupuje eticky, podle zákona, nemyslím si, že lobbysté by byli, se rovnali korupčníci, ale postupují zcela transparentně, protože je k tomu nic nenutí a ta společnost je naopak, je k ním taková skeptická, taková opatrná, takže sami vlastně to ani nechtějí nikde moc říkat, protože by mohli být popotahováni za to, že jsou lobbysté, přitom je to ale naprosto legitimní. Zákon o lobbingu už je teď nějakou dobu na stole, co mají politici přímo před sebou, budou o tom brzy hlasovat v prvním čtení. Politici mají před sebou návrh zákona o lobování, který je z dílny ministerstva spravedlnosti. Ten zákon nutno podotknout tak, jak je napsaný teďkon, tak je jako velmi, velmi ambiciozní. A v teoretické rovině je to uh, opravdu jako obrovský zásah uh, na tu transparentnost. Uh, nutno podotknout ovšem, že je to jakýsi americký model, aplikovaný na jako český malý rybník uh, a ještě jako zpřísněný o některé jako další prvky. A To znamená, že v teoretické rovině je to krásný. Uh, v praktické rovině to naráží na spoustu problémů a nebude to fungovat. Uh, například? Uh, například uh, už jenom jako ty, ten běžný způsob reportování, lobby, reportování. kdybychom měli reportovat takzvaně křížově, to znamená já jako lobista bych měl ke každému lobistickému kontaktu, což je SMS, e-mail, ale i osobní setkání, náhodné setkání, jako vlastně jakýkoliv kontakt jednotlivý s jednotlivým poslancem, senátorem, ale i úředníkem, tak bych měl vyreportovat a říct za koho jsem loboval, co jsem chtěl, kdy to bylo, co jsem požadoval, navrhoval a tak dále. A to samé zrcadlově by musel napsat i ten, i ten, s kým jsem se potkal my jako lobbysté si to v celku jako ještě dokážeme představit, protože přeci jenom jako, já si pamatuju, komu jsem napsal e a tak podobně, ale při představě, že ten politik, kterému při těch vypjatých situacích chodí jako stovky, možná tisíce e-mailů za ten týden, takže by jako ke každému tomu e-mailu, které musel jako separé něco takového napsat, to je prostě nepředstavitelné. A v Americe se to tak dělá? Ne, v Americe se to nedělá úplně takhle. Lobbyste podávají zprávy, podávají zprávy relativně podrobné, a nicméně nikoli, jako, m, nikoli až takto podrobné, že by šli na každou lobby, na každou komunikaci, na každou SMSku, ale oni sice nejdou do úrovně té podrobnosti každá, každá schůzka, každá SMSka, ale jdou třeba více v podrobnosti do těch finančních reportů. V zahraničí je dost běžné, že lobbysté říkají, kolik vynakládají finančních prostředků na ten lobbying, a je to spojeno s dalšími prvky té transparentnosti, komu co nabízeli, komu zaplatili jaký zájezd a tak podobně, jo? nebo jako, jak, jaký, jako účast na konferenci. Takže tam se jde jako dál v těchto směrech, plus jsme tam mají takzvané revolving doors, uh, cooling of periods uh, a spoustu jako dalších prvků, které my tady vůbec nezavádíme. A jak tedy podle tebe reálně bude vypadat lobbying po tom, co projde nějaká podoba zákona o lobování? Já upřímně doufám, že se povede s ministerstvem spravedlnosti dojednat komplexní pozměňovací návrh, který už je v zásadě na stole, na zadání pana předsedy Radka Vondráčka, pana předsedy sněmovny ve spolupráci s dalšími poslaneckými kluby a vůbec jako se širší, jako když to tak řeknu, jako lobbyingovou komunitou, kdy se daří ty jako Nadli, nadrámcové prvky, které jsou jako nadmíru byrokratické a nepřináší tu, tu přidanou hodnotu eliminovat. Zachová se ta informační hodnota a dostaneme se do stavu, kdy bude běžné, že ten uh, lobista bude do nějakého veřejného registru poměrně jednoduše říkat, s kým se schází a co je jeho obecný zájem a proč v nějakých věcech lobuje ti poslanci to budou mít jednodušší, protože budou mít jednodušší přehled a celá ta veřejnost vlastně uvidí ten jako tajuplný proces rozhodování o našich životech, tak se trochu jako nasvítí a bude to celé takové zřejmější a vzroste to důvěra v politiku a hlavně ta legitimita toho lobingu. Kdo je v zákoně považován za lobbystu, v tom připravovaném zákoně, kdo je považován za lobbystu a kdo za lobovaného? Zalobistů je považován, a to je podle mě správně, každý, kdo se snaží nějakým způsobem soustavně ovlivňovat rozhodování těch veřejných činitelů. A teď ještě musím k tomu dodat: ne všechna rozhodování, ale ta rozhodování, která se týkají legislativy nebo velkých strategických dokumentů. Zalobovaného je a bude zřejmě považován veškerí uh, všichni zákondárci, vysoký a zřejmě i střední management státní zprávy, že dostáváme se někam na úroveň ředitelů odborů, co jsou ti, co skutečně píšou ty zákony, uh, plus uh, v uzovkách jako ti ostatní, co se pohybují v té vysoké politice, jako jsou poradci, asistenti, uh, šéfové jiných ústředních správních úřadů a tak podobně. Komunální politici ne? Ne, komunální politici ne a myslím si, že je to správně. A prezident republiky ne? Prezident republiky v návrhu zákona není. Ale uh, no, nedlouho, byl tam původně. On tam původně byl, uh, pak, se s, pak se stala nějaká intervence, která na vládě toho prezidenta vyhodila a já upřímně doufám, že se tam prezident zase dostane, ale musím podotknout, že ten prezident není opravdu to, jako to super klíčový, co, bez čeho by se ten zákon neobešel. To asi potřeba říct. Ty jsi mimo jiné autorem knihy Průvodce aktivního občana světem lobingu. Je tam tedy slovní hříčka, která je vždy obtížná pro audiomoderátory, takže světem a zároveň světlem lobingu. V ní se v podstatě říká, že kdokoliv může být lobistou, může lobovat, ale teď mluvíš o tom, že by se takový lobista musel registrovat nebo musel zveřejňovat svoje kontakty s, s politiky. To znamená, že naopak zase nebude moct každý být lobistou? Uh, ne, tam je potřeba říct, že uh, zaprvé tam je, ta bude, bude ta podmínka soustavnosti uh, a soustavnosti lobbingu na té uh, jako nejvyšší úrovni. Znamená... Jin, Jinými slovy, když jsem uh, aktivní občan, který má zájem třeba o já nevím, dostavbu uh, dukovanského reaktoru tak uh, a napíšu jeden e-mail, ministrovi, tak nejsem lobista, nemusím se ani v případě, že bude zákon o lobování platit, registrovat a nikde uvádět svoje kontakty. Přesně tak, to, to, to nemusím. Zároveň to nebudu muset ani, když to udělám jednou za čas, nebo třeba v tom v té souvislosti zdukovany, že bych kontaktoval jednoho ministra, pak druhého a pak vlastně jako jsem dlouho nic neudělal, nebo jsem se sešel se svým starostou a řekl jsem ve straně řekni, protože se s tebou znám, tak ve straně řekni, že to ne, že to nechceme. Tak ne, tam je ta podmínka soustavnosti, ona je schválně vlastně trošku jako on, taková natahovací, že tam není tři, jako třikrát tři kontakty, třeba to bývá občas zahraničí, že řekne tři kontakty za měsíc nebo za, za, půl roku a čtvrtý kontakt už je jako pravidelný lobistický. My tady máme tu soustavnost a bude záležet hodně na výkladu. Takže myslím, že by to aktivní občany nemělo limitovat, na druhou stranu, když to bude skutečně jako aktivní občan, který soustavně třeba, třeba naši ambasadoři, uh, hodně aktivní, když soustavně budou uh, politikům psát v některých tématech a, a budou se týkat té jako legislativy, tak uh, by se měli stát lobisty. Ale tam je podstatné říct, že zákon umožňuje uh, takzvaného, takzvaného lobbystického prostředníka, což znamená, pokud jako to někdo, třeba naši ambasadoři, dělají jako vlastně ve jménu rekonstrukce státu nebo za témata rekonstrukce státu, tak... Uh, my si je vlastně jako rekonstrukce státu máme pod křídla, jenom jako vlastně řekneme, mimo jiné za rekonstrukci státu lobuje náš ambasador Pepa Vomáčka a tím to vlastně je celé vyřešeno, protože jsme ty povinnosti jsme převzali my jako rekonstrukce státu. A bude tedy existovat nějaký rejstřík, do kterého se kdokoliv z veřejnosti bude moci podívat a uvidí seznam lidí, kteří jsou registrovanými lobbysty? Přesně tak. A stejně tak uvidí seznam těch lobovaných. Kdo je proti tomu, proti takovému transparentnímu lobingu? Uh, proti transparentnímu lobingu zdánlivě není vůbec nikdo, uh, uh, proti uh, transparentnímu lobbingu, který ale zároveň znamená nějaké zvýšené administrativní náklady, za co se dá schovat lecos, uh, tak jsou uh, tak jsou někteří politici, kteří ale, já jim jako nemůžu teď, já teď nemůžu odpovědně říct, že oni by nechtěli ten transparentní lobbying, já nedokážu rozlišit u některých, nebo jako u většiny těch odpůrců, nedokážu odlišit tu míru um, míru toho, kdy to nechtějí, protože je tam nějaká, protože to pro ně znamená nějakou povinnost navíc a míru toho, kdy to prostě nechtějí, aby, nechtějí, aby vlastně bylo vidět na jejich, na jejich kontakty. Ale upřímně řečeno, zatím se nacházíme ještě stále před prvním čtením, to znamená, že ti odpůrci zatím příliš jako nevylézají a doufají, že to uh, tak nějak samovolně vysublimuje. Když teď zanecháme zákon o lobování a vrátíme se k tobě a tvojí praxi. Mimo to, co už jsem říkal, že jsi tedy aktivní lobista a že jsi autor knihy, průvodce aktivního občana světom lobingu, tak také vedeš lobingové workshopy pro veřejnost lobingové semináře. A, a tam mě zajímá, kdo na ně chodí, kde se berou lidi a berou se někde lidi, kteří chtějí v podstatě dobrovolně lobovat berou a musím říct, že je to velmi různorodá skupina lidí. Ještě když byla ta možnost, teď jsme v době koronavirové, takže ta možnost tolik není, ale když byla ta možnost, tak jsme jezdili po republice, byli jsme v Ostravě, v Brně, ale byli jsme i tady v Praze, byli jsme na severu Čech, na jihu Moravy. Takže jsou to tak jako hezky, hezky jsme získali různé vzorky a obvykle jsou to, obvykle jsou to to ty zárodky, nebo, mož, nebo možná nejenom zárodky, uh, místních aktivních občanů, kteří se hodně zajímají o zelená environmentální témata, nebo které vyburcovaly uh, špatné poměry třeba na místních radnicích. A já si myslím, že to je, jako, to je to klíčové. Je pravda, že my to děláme s podlavičkou rekonstrukce státu a říkáme, uh, podstatné jsou i ty věci, uh, ten občanský lobbying, nebo o lobbying za občanské zájmy, což dělá rekonstrukce státu, ale zároveň je velmi podstatné, abyste vy. Podobné malé věci dělali u vás na komunále, protože tam se dají ty věci skutečně ovlivnit a tam moci se vlastně potom rekrutují ta skutečně aktivní občanská společnost. Takže jsou to jako různí lidé, zejména za ty, ten environment a za ty místní, místní problémy, abych tak řekl. Co jsou tvoje největší lobistické úspěchy? <laughs> Moje největší lobistické úspěchy jsou spojeny s úspěchy rekonstrukce státu. Bych vypíchnul z poslední doby podařilo se nám před trochu přetlačit ministerstvo vnitra a posunout digitalizaci zejména v oblasti registru smluv, zase ho trochu jako zlepšit, zlepšit metodiku registru smluv. Vím, že to jako nejsou vlastně velké legislativní věci, ale pro mě jako jsou vlastně podstatné ty menší věci, které skutečně potom jako ovlivní ta metodika a nám se podařilo s odborem e-governmentu na ministerstvu vnitra posunout Užitečnost registru smluv, a to považuji za, považu za klíčový. A máš nějaké, úplně na závěr, máš nějaké neobvyklé lobistické zážitky, něco pikantního ze své lobistické praxe. Ať už je to třeba místo schůzky, nebo téma schůzky, nebo oblečení na schůzce, cokoliv <laughs> populárního. Ne, ne, pikan asi pikantního nemám vůbec nic, mám jenom spíš takové jako uh, usměv usměvné zážitky, kdy, jak jsem říkal na začátku, že ten lobbying je o argumentaci, je o předávání informací. Tak uh, mám ty pozitivní zkušenosti o tom, že i ti lidé, kteří byli velmi zatvrzelí, tak. Uh, se potom jako dokázali jako přesvědčit, že si přijali ty argumenty a pak jsme se třeba rozešli s tím, že si jenom jako nerozumíme, že si jako rozumíme, ale nesouhlasíme společně. Ale pak mě vždycky velmi pobaví, a jsou to většinou takový ty konzervativní, konzervativní politici, kteří po všech těch argumentech řeknou, ale přes země zákon o lobování nikdy neprojde, ať by vypadat jakým, jakýmkoliv způsobem. Jo, ačkoliv prostě si vlastně celou dobu rozumíme a on nakonec řekne, stejně to bez přes země neprojde. Tak to je potom takové usměvné. Lobista rekonstrukce státu Jakub Černý byl hostem dnešní dobré zprávy. Díky a někdy na Já taky děkuji, měj se. Končí dobrá zpráva, podcast rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu Rekonstrukce státu.cz.